opravdu je to macek. Jo, je to tady asi možná největší macek ze všech, vy? Ty jsi pořádnej macek. Jmenuje se Navarro, dámy a pánové. Podívejte se na něj, jsem Navarro, ty seš pořádnej kus. Má taky pěknou sílu, jo? Ale na vodítku netahá, umí hezky chodit, řekni, umí hezky chodit na vodítku, má krásný bílý ponožtičky, dámy a pánové, je to krásný kluk, já bych toho kluka doporučovala určitě k nějakému domu se zahradou, kde by měl svůj kotec, kde by si mohl hlídat tu svoji zahradu. A já si myslím, že když bude mít svoji zahradu a bude si tam lítat, bude tam na volno a nebude v koci, že i trošku zhubne, jo, pojď sem, ano, pojď sem ty lumpe. Jo, je velmi společenský, veselý, podívejte se, řekni, já jsem veselá kupa, já jsem veselý kluk, já jsem veselouš, no jo, je prostě nádherný. Takhle, mentalitu ještě štěně, jo, mentalitu ještě štěndo, takže by si hrál, je takový prostě hravý kluk. Určitě by si zasloužil už jít domů. Co ještě říct k Navarrovi? No je prostě bezproblémový, je to bezproblémový vlčák, takže pokud se vám ten pořádný kusanec líbí, dámy a pánové, tak ho určitě doporučuju. A u videa bude link, který když si rozkliknete, tak tam budou kontakty přímo na paní majitelku, můžete určitě Navarrovi něco napsat do komentářů, ježišmankote, něco Navarrovi napsat do komentářů, myslím si, že bude velice rád, anebo nám ho nazdílejte, aby ten krásný kluk, který mi tady teďka honí nějakou mouchu nebo včelu, aby si mohl najít svého páníčka. Prostě ho včela zajímá, dámy a pánové. To je jako včelka má, já veď, řekni. No jo, lásko, ano. Miluje vycházky, procházky. Jo, takže když jsme ho teďka vzali ven po delší době, tak byl úplně šťastný jak blecha, že může jít konečně ven, ten krásný, úžasný kluk. Tak jo, dámy a pánové, my se loučíme, pokud o něj máte zájem, je volný, je k dispozici a můžete si o toho krásného, úžasného, velkého kluka zavolat.